Shopping Park v Ostravě se v pátek 13. zaplnil krásnými děvčaty. Konal se tady totiž casting na novou českou Miss. Já mám obrovskou radost, že přišlo spousta nádherných dívek. Byť to tak nevypadalo, dívky mají daleko větší sebevědomí v Praze, jsme měli dvojnásobný počet přihlášených, ale postupnou kampaní jsme to dotáhli. A k tomu, jak hodnotím, holky jsou rok od roku hezčí, jsou velmi vzdělané, jsou na soutěž připravené, takže mám obrovskou radost. Mezi porotci, kteří vybírali postupující dívky, byla kromě ředitelky soutěže jedna z loňských vítězek Karolína Mališová, spousta dalších významných partnerů a sponzorů a také Iva Kobelková, patronka soutěže. Ten svět, který se před nimi otvírá nebo do kterého by rádi vstoupili, je úžasný. Já jsem přesvědčená o tom, že to je svět, ve kterém nejenže hrozně zažijí, poznají obrovskou spoustu lidí, otevře jim dveře do různých směrů, ale co si myslím, že je nejdůležitější, že ta děvčata mají možnost opravdu velmi rychle vyzrát a pochopit, co vlastně opravdu chtějí v životě. Tím, jak se ten život zrychlí a jak ty zážitky začnou být opravdu maximální, tak mnoho děvčat zjistí, že to je ano, to je opravdu to, po čem toužím, čemu se chci věnovat. Ale jsou děvčata, která vlastně najednou zjistí, ne, to přece není to, co chci, já se chci vydat úplně jiným směrem. A právě v tomhletom prostoru, který je takhle vyhrocený, se to velmi rychle děvčata naučí pozorovat a pochopí, co je vlastně ta jejich cesta doopravdy. Casting tvořilo několik kol, ve kterých porota důkladně pozorovala všechny dívky bojující o postup do semifinále. Nechybělo představení všech soutěžících na mikrofon, promenáda v plavkách a na závěr rozhovor s porotou. Na každém castingu jsou nádherné dívky. Až na tom semifinále, když vidíte srovnání, tak si už můžete tipnout, která dívka na to má a nemá. Ale my na dívkách pracujeme během roku. Z nich se vyloupnou opravdu úplně jiné ženy, nedá se to takto říct. I když byly dívky nervózní, panovala mezi nimi velmi příjemná atmosféra a chovali se k sobě spíše jako přítelkyně, nežli konkurentky. Pro televizi Fabex Marcela Mrozková-Heříková.